Tak dneska se za námi rozjel pan Štěpán nechat si vyložit osud. Pane Štěpáne, jste věřící? Věřící. Máte nějaké děti, pane Štěpáne? Každý máme nějaké děti. Tak já se vám na ně podívám. Ta piková 7, to je kluk, ale pozor, je tady cesta. Váš mladší syn šel zřejmě někam... Mladší syn šel na Marišu. To je vdova, to je piková dáma, pozor, to může být ještě nebezpečné. To nás neznepokuje, ale kdyby tam byl... Ale on tu je. A spodek, pane, to je ďábel. No, věřím, že jde o citlivou věc, která vyjadřuje tedy určité pocity, které je potřebné dobře analyzovat. Karty nelžou. Lituji. Máte ještě nějaké děti doma? No kolik jich tam asi 32. A to myslíte, že je normální? My si myslíme, že to je zcela normální. Aha, kárové jsou, takže další dítě je na cestě. Už jste byl doma? Já teda jsem doma nebyl. Aha, to jste bručel. To sedí.